Moje milé krásné dámy, dneska vám chci představit pudinky. Wow, co to ta Andrea pro nás má dneska? Jakože puding, vracíme se do dětství s piškotkama? Ne, moje milé ženy, dneska pro vás mám dva pudinky. Jsou to sourozenci, jeden je růžový, jeden je fialkový, tady tohle je ještě původní starší obal, jinak už budeme mít, nebo máme takový fialkový, a to stejné v růžovém nádechu. Já teď tady mám dva pudinky. Je to sourozenecké duo, růžový puding a fialový puding. Růžový puding je intenzivní hydratační krém a fialový je nemastný hydratační gel. Já začnu u toho fialového, protože většina z vás ho znáte z mých kurzů líčení nebo z onlineových kurzů z líčení, a tento fialkový nemastný hydratační gel je to opravdu gelík, má velmi příjemnou a svěží konzistenci, je velmi jemňunký, v podstatě je to jako kdybyste si tvář vystavili pod sprchou, pod vodu, a takový nádherný efekt hydratační má právě tento nemastný hydratační gel a jeho kámoš intenzivní hydratační gelík. Proč jsou dva? Podívejte, jakou má krásnou konzistenci, opravdu jak pudínček. A proč jsou dva? Tento růžový intenzivní hydratační krém je na suchou, citlivou až normální pleť. Je to krém, který pomáhá na atopické ekzémy, na velmi suchou pokožku. Moje zkušenost z domu je, že vlastně Vojta má atopický ekzém v oblasti očí, záhybů, a tohle s tímto parťákem začínal. Dneska se přimazává s extra zvláštňujícím nočním krémem ráno a večer, ale tohle mu obrovsky pomohlo právě na ten atopický ekzém, a vlastně naše Ivanka Christová s ním má úplně stejnou zkušenost, že ji zachránil celé to oční okolí, které měla velmi suché. A pak koukneme i na bráchu, což je nemastný hydratační gelík. A tohle je vlastně brácha, který je na mastnou až smíšenou pleť. A je to parťák právě pro dámy, nebo právě proto, když se líčíme. Vždycky si uděláme spolu tu péči, klasicky, ale tohle je parťák na dohydratování pleti právě před líčením. A ty z vás, které se mnou chodí na líčení, víte, že ho vždycky použiju na tu finální dohydrataci pleti. Proč dohydratováváme, nebo proč vám představuju tyhle dva sourozence? Protože faktory, jako je teplo, sucho, vlhkost, vítr, mráz, hormony, všechno, věk, tohle všechno vlastně ovlivňuje rovnováhu hydratace v pleti, a proto máme tyhle parťáky a také třeba extra zvláštňující noční krémík. Ale dneska se věnujeme těmto dvou sourozencům, kteří nám pomáhají pomáhají vyrovnávat tu přirozenou rovnováhu vlhkosti v pleti. Což doporučují i odborníci, aby jsme pro optimální hydrataci pleti a pro také to vypnutí, zjemnění, rozzáření pokožky právě dohydratovávali pleť. Když se koukneme na to balení, tak vždycky máme krabičku a kelímek, a ještě navíc je tam takováhle krásná lopatička plastová. To je proto, aby jsme si vlastně nezanášeli nic do toho vnitřku, do toho krémíku. Prostě úplně krásně, čistionce nabereme lopatičkou, aplikujeme na obličej, krémík už máme zavřený a lopatičku máme, pak ji umyjeme a máme ji zase čistou na další použití. Nic nezanášíme dovnitř do toho krému, což je úplně super. No a máme tady nemastný hydratační gelík. Ten tam má jako úplně úžasný, jedna z látek, která je ve složení, je extrakt ze zeleného čaje, který právě je na zklidnění a zjemnění. Takže tohle je
puding fialový neboli nemastný hydratační gelík. Všechny, kdo se líčíme, před líčením vždycky použít, uvidíte, že to bude obrovský rozdíl v tom, jak to líčení bude vypadat. No a když jsme si řekli nějakou konkrétní látku, kterou obsahují, takže růžový puding neboli intenzivní hydratační krém obsahuje extrakt z mořských řas, který krásně zabraňuje úniku vlhkosti. A růžový puding je na suchou a citlivou pokožku, takže krásná hydratace 10hodinová v těchto dvou sourozencích. Růžový a fialkový puding, intenzivní hydratační krém a nemastný hydratační gel. Takže to bylo ode mě dneska. Čaute!